Ty tam! Zastav! No ty! Co to máš? To není tvoje, rozumíš? No. Co? Na co čumíš? Máš snad problém? Jo? Tak máš? Padejte domů! Pohyb! To není tvoje, vlajka! Prosím, prosím, přestaňte, už dost! Zmiš! Dělej! Vstávej! Říkám ti vstávat, ne? Ty! Padej už! Vypadněte, říkám! Zmište, zmište! Pohyb! Pohyb, pohyb, kostrou, dělej! Tohle je moje země, rozumíte mi? Zmište! My vás tady nechceme! Přidejte trochu! To je má země! Rozumíte? Ať trochu přidaj. Rozkaz, seržante. Písku, příslib svobody. Jsem kapitán Ebbe Jensen, dánský ženijní sbor. A pro ty, kteří ještě nechápou, proč tady jsou, přivezli vás sem do Dánska, abyste se postarali o úklid toho, co tu zbylo po válce. Dánsko není žádný váš přítel. Na to zapomeňte. Nečekejte, že vás tady budou místní vítat s otevřenou náručí. Němce tu nikdo nechce. Jste tu jenom kvůli jediné věci. Vyčistíte dánské pobřeží od německých nášlapných min, které jste sem sami přivezli. Podél západního pobřeží Dánska jsou rozmístěny 2 miliony 200 tisíc min. A to je o dost víc, než ve všech ostatních evropských zemích dohromady.
Někdo si zřejmě myslel, že se spojenci vylodí právě tady, na pobřeží Dánska. Ti, kteří obranu vymysleli, se nechali pěkně napálit. A pro vás je to taky pěkná ostuda. Kdo z vás už nášlapné miny někdy viděl nebo s nimi zacházel? A kdo z vás se už pokusil minu zneškodnit? Kdo z vás už něco takového viděl? Tohle jsou asi ty nejběžnější miny. Aby měly co nejsilnější ničivý účinek, zakopávají se asi 15 až 20 cm hluboko do písku, ne hlouběji. Tím pádem se dají celkem snadno najít. Právě jste přišel o ruce. Pohyb. Na sebelítost tu vážně není čas. A je po vás. Vypadá to, že tady máme první smrtelné zranění. Vy už nechcete vidět rodinu? Opravdu chcete být první, kdo na pláži umře? Ne. Ne, já vám nerozumím. Ne, kapitán, nechci být mrtvý. To rád slyším, tak to zkuste znovu. Zase jste mrtví. Tyhle miny už nejsou žádné atrapy. Což znamená, že když uděláte chybu, jste buď okamžitě mrtví, anebo dost těžce zranění. Řekl jsem to dostatečně jasně? Ano, kapitáne! Dobře, vy, vystupte. Půjdete první. Ano, kapitáne. Běžte. Další. Dobrá práce. A rychlá. Další. Rychleji! A další. Výborně. Tak další. Další. A další. Tak další. Dobře.
Rychleji! Honem! Ostatní by už měli zneškodněné všechny miny. To jste usnul, nebo co? Pane kapitáne, dovolte mi pro něj do bunkru dojít. To v žádném případě. Paráda. Jdu dovnitř. Nechte tu minu být. Já to zvládnu. Vstávejte. Já to zvládnu. Vojíne, vstaňte. Ne. Zvládnu to. Vojíne, i hned vstyk. Udělám to, musím to zvládnout. Pozor na uši. Další. Až miny zneškodníte, začnu. Jste vojáci? Odpovězte vy, svině odporný, jste vojáci? Ano, pane seržante! Tak nástup! Postavit do řady hned! Fofrem! Jdem bakat! Vyrovnat řadu! Bude to! Pozor! Nevíš, co je pozor? Vím, seržante. Co jako chlap? Pohov! Jméno? Mark Lein, pane seržante. A křestní? Hermann, seržante. Rudolf Zelke, seržante. Šnur, seržante. Friedrich Šnur. Celý jméno. Johann Wolf. Kluger, seržante. I křestní. August Kluger, seržante. A vy dva? Vy budete bratři. Ano, seržante. Dvojčata, seržante. No ne. Jméno? Lesner. Werner a Ernst Lesnerovi, seržante. Ptal jsem se tebe. Ne, seržante. Tak mlč. Omlouvám se. Co? Co jsi to řekl? Omlouvám se, seržante. A za co? Za co se omlouváš? Že jsem řekl bratrovo jméno, pane. Ty se omlouváš? Ano, seržante. Do háje! S tvou omluvou! Je mi na nic, rozumíš? Ano, seržante. Co ty, prcku? Wilhelm Lebern, seržante. Byl jsi voják? Ano, pane seržante.
Ludvík Hafke, seržante. Schumann, Sebastian Schumann, pane seržante. Dívej se na mě, když mluvíš. Helmut Morbach, pane seržante. Parádní uniforma, co? Byl jsi ve válce? Ano, pane seržante. Brečíš? Ne, pane seržante. O co jde? Brečíš? Ne, pane seržante. Máš strach? Ne, pane seržante. Tobě se stýská, co? Ne, pane seržante. Vidíte všichni ten černý praporek? Ano, pane seržante! Mezi praporkem a cestou je zakopaných asi 45 tisíc min. Vy je zneškodníte. Až budete hotoví, můžete jet domů. Je to jasný? Ano, pane seržante! Dřív se domů nedostanete. Je vám to jasný? Ano, pane seržante! Když zneškodníte 6 min za hodinu a nevyletíte přitom do vzduchu, budete za 3 měsíce doma. Rozumíte? Ano, pane seržante. Ty chceš něco říct? Ne, pane seržante. A víš to jistě? Naprosto, pane seržante. Ty tam, s tou mapou. Ludvík, pane seržante. Dej mi. Vidíte to všichni? Ano, pane seržante! Každá zóna má své číslo. Podle hvězd a puntíků poznáte, jaké typy min tam jsou. Ti, kteří miny počítají, musí zajistit, aby mapy vždy odrážely aktuální stav. To je stejně důležitý úkol jako samotné zneškodňování. Je vám to jasné? Ano, pane seržante! Od kamene až po tu značku u vody budeme mít bezpečnou zónu. Musím vám připomínat, co se stane tomu, kdo se pokusí utéct. Ne, pane seržante! Raz, raz, dva, dva, tři, čtyři, raz, čtyři, dva, raz, tři, čtyři, dva, raz, tři, dva, čtyři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři, raz, čtyři. Já jednu mám. Raz, dva, raz, tři, čtyři, Thank you.
Mám další. Taky mám další. Já taky. Konec konců. To není tak hrozný. Co budete dělat, až se vrátíte domů? Já budu mechanik. Tátův dobrý kámoš má skvělou továrnu. Hned jak se vrátím, jistě mě zaměstná. Nezapomněl jsi na jeden detail? Nepleť se do toho. A proč pak? Měl by vědět, že ta úžasná budoucnost je jen podělaná iluze, nic víc. Žádná iluze to není, je to pravda. Dal mi na to svý slovo. A co když... Mlč už. Jestli chceš, můžu se zeptat, jestli by vzal do učení ještě jednoho. To by bylo skvělý. Zkusíš to? Určitě. Chodili bychom do práce spolu. Jo. Víš co, Wilhelme? Zeptáš se i za mě? Nech toho. Těším se. My tři spolu. Helmute. Ty drž hubu. Nech to bejt. Pěkně ruku v ruce. Co? Ta holka má jídlo. Vidím chleba. Ahoj. O, jak jí říkáš? Rozumíš mi? Bouchla se, hele. Jako voják jsem připravený pomáhat. Jako malej jsem žádnou panenku neměl. Jsem kluk, tak jsem měl autíčko. A už je to mnohem lepší. Dík. Rado se stalo. Elizabeth? Elizabeth! Měla bys jít. Elizabeth, když tě zavolám, tak poslechneš. Co tam děláš? No, pohyb! Říkala jsem ti přece, že k rybářskému domku nemáš chodit, slyšíš? Jestli někdo musí čůrat, jděte. Ne? Do postele. Pohyb. No tak, rychle. Jsou tu všichni? Ano, pane seržante. Nepromluvíš s ním. Mám hlad, už dva dny jsem nic nejedl. K ničemu by to nebylo.
Jak mám zneškodňovat miny, když nejím? To jsem já, Sebastian. Co mi chceš? Jen se zeptat, jestli nevíte, kdy dostaneme něco k jídlu, pane seržante. Myslím, že když nedostaneme co najíst... Co si myslíš? Že mi vás bude líto? Ne, pane seržante. Vy jste mi ukradený, rozumíš? Je mi fuk, jestli zhebnete. Já vím, seržante. A nevím, kdy přivezou jídlo. Vy Němci pro ně nejste důležitý. Dobrou noc, Sebastian. Běžte spát. Vy tam lehnout. Do postele. Vážně, seržante, už nemůže, já bratra znám. Sleduju ho celý dopoledne. V jednom kuse zvrací. Dívej se na mě, když se mnou mluvíš. Ernste? Je to tak, seržante. Je mi opravdu ty špatně. Ty taky, koukej na mě. Je to tak, pane, je mi opravdu špatně. Mohl bych si jít na hodinku lehnout, prosím? Prosím. Ernste, víš, že to ti dovolit nemůžu. Ano, seržante, ale mně je opravdu moc špatně. Prosím, pane seržante. Máš teplotu, ale to zvládneš. Pane seržante. Co myslíš o to? Necháme ho teda, aby si leh? Na hodinku? Mohli bysme. Myslíš, že nás vodí za nos, co? Ne, to asi ne. Co? Netroufnou si. Kluci, oči na mě. Zpátky do práce. Ale pane seržante... Prosím, seržante. Neslyšeli jste mě? Jsem vám tady snad pro srandu! Pohyb! A trochu tempo!
Wilhelme? Wilhelme! Něco špatně. Jenom klid. Sunej mi helmu. Sunej mi tu hnusnou helmu. Tak mi pomozte! Všechno bude dobrý. Jenom klid. Všechno bude zase dobrý. Helmute, pojď mi pomoct. Musíme ho odnést z pláže. Posaď se. To bude dobrý. Jenom klid. Tak mi pomoz, pro boha! Co je s tebou? Pomoz mu s ním, sakra! Zvedni se! Já to bude dobrý. Vím, že to bolí. Pomozte mi! Vládneš to. Pomozte mi! To bude dobrý. Pomozte mi! Pomozte mi! Pane seržante, potřebujeme pomoc! Prosím, pomozte nám! Já chci jít domů! Vydrž. Koukni na mě. Neboj. Všechno bude zase. To zvládneš, Wilhelme. Mami! Mami! Pane seržante, pojďte sem, prosím. Udělejte něco, paní. Prosím, pomozte. Já už vydrž ještě. Pane seržante, pojďte sem, prosím. Prosím, mami! Pane seržante. Mami! Já chci domů. Koukej na mě, vydrž. Vrátíš se domů, všechno bude dobrý, věř mi. Věř mi. Já už vážně nemůžu. Já chci jít domů. Já. Děkuju, seržante. Co se tady stalo? Je to moje chyba, pane seržante. Tvá chyba? Je to moje vina, seržante. Měli jsme Dívej velký... Dívej se na mě, když mluvíš. Měli jsme včera hrozný hlad a tak jsem šel na statek a ukradl krmení pro zvířata. Určitě kvůli tomu je nám všem tak špatně. Jako důstojník odpovídám za to, aby všichni dostali najíst. Tady odpovědnost nemáš. Kde je máma? Když říkám, že tu nic k jídlu není, tak není. Co je tohle? Jestli žrali tohle, je jasný, proč je jim zle. Je v tom krysí trus, hele. Co je na tom k smíchu? Konečně jsem dostala pár Němců. Proč se tak smála? Poslyš, mladý. My dva se nebavíme. Nepochopil jsi? Nemluv na mě. Já se ptám, ty odpovídáš. A oslovuj mě seržante. Rozumíš? Ano, seržante. Proč jsi to taky nejedl?
On mi to nenabídl, seržante. Tak do toho! Pijte, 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 pijte! Hodně vody, dělejte! Voda hnusná. Chcete se mnou? Dobrá práce. Pijte, pijte, ještě. Umyjte se. Opláchnout, hlavu dolů. Opláchnout, dobře. Hlavu dolů. Moc hodnej pejsek, pojď. Sem, pojď, pojď. Sedni. Hned běž spát. Chci vám něco ukázat, seržante. Běž do postele. Něco vám ukážu, seržante. Ten rám nám od klízení min hodně usnadní. On přesně vymezí oblast, kde musíme miny hledat. Dobrá práce, chápu, nejsem hlupák. Vím, že nejste hlupák. Dobře, seber si to a mazej spát. Vím, že nás nenávidíte. A že je vám jedno, jestli nás miny roztrhají, nebo jestli tu hladovíme. Jo, máš pravdu. Ale i pro vás bude lepší, když umřeme dole na pláži při hledání min, seržante. Ne, je to jedno, hochu. Vezmi si tu hračku a jdi spát. Na té pláži nesmí žádné miny zůstat. Je to tak, seržante. Jo, přesně tak. Ale co nechápeš na tom, že si máš jít hned lehnout? Chápu to, ale vyslechněte mě. No tak rychle. Pochopil jste mě? Jestli jsem tě pochopil? A co ty mě? Já ano, seržante. Dobře, kluku, vem si tu hračku a jdi spát. Běž! Dobrou noc, seržante. Dobrý den. Dobrý den. Hledám Wilhelma Leberna. Ano. Přivezli ho před pár dny. Wilhelm včera zemřel. Ještě tu je, jestli ho chcete vidět. Ne, ne, to není nutné. Díky. Rozumím, jasně.
Vstávejte! Pohyb! Vstávat! Nastoupit! Pov. Mám jednu dobrou a jednu špatnou zprávu. Ta dobrá je, že jsem byl za Wilhelmem. Je mu mnohem líp. Starají se tam o něj, přežije to. Všechny vás pozdravuji. Už brzo ho pošlou domů. Špatná zpráva je, že neplníme plán. Tenhle týden musíte udělat 8 min za hodinu. Rozumíte mi? Ano, pane seržante. Neslyším vás, je to jasný? Ano, pane seržante. Dobře. Za 10 minut odchod. Dojezte to. První dvě věci, které si dopřeju, až se vrátím domů, budou pivo a holka. Jo? Ty máš doma holku? Ne, ale bude to první, co si obstarám, to mi věř. A co tvoji rodiče? Za nima nepojedeš? Budou muset prostě počkat. A co vy máte v plánu? Chceme zbohatnout. Wernere? To si piješ, brácho. A co jako budete dělat? Zedničinu země je rozbombardovaná. Všechno se musí postavit. A to je naše šance. Werner Ernst a synové. A synové? Jasně, až budeme mít syny, tu firmu převezmou. A dělá to lepší dojem, když je ve firmě a synové, chápeš? Vlastníci budeme my. A co na tom, že syni nejsou? Jste teda mazaný. Ludvík a synové zní dobře. Jo, skoro jako Werner Ernst a synové. To je těžký. Řekl jsem opatrně. Kolik máme talířových min? 44, seržante. Přepočítej je. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 44, seržante. Dobře, šrapnelových? 16, seržante. Taky přepočítat.
Chytej. Nemám. Hodím zpátky. Au. Chytat moc neumíš. Znova. Jak se bude jmenovat? Benny. Tohle je Benny. Benny, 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 Benny. Měl bys mu říkat Timmy. Ne. Kvůli té barvě. Jak souvisí Timmy s černou? Prostě k němu jde. Benny je lepší. Je to... Tim Benny. Tim je křestní jméno. Benny je křestní jméno. Ne. Ne, kamaráde. Pojď sem, Time Benny. Podívej na tu fialovou. Krásný brouček. Co je to vůbec za brouka? Podle mě... šestinoháč. Spíš kůrovec. Ne. Benny Tim, kůrovec. Benny Tim, šestinohý kůrovec. Jo. Benny Tim, šestinohý kůrovec. Takže, pánové, rychle do postele. Sebastiane. Nech tyčky venku. Jsou tu všichni? Ano, ano, pane seržante. Ležíme. Seržant Karl Leopold Rasmussen. A velím jim. Mám za úkol vyčistit pláž. Potřebuju je. A všechny. Podělaný, Dánové. Come on, guys. A tak pěkně to začalo. Shit. Dělej! Běžte dovnitř, kluci. Pojď, Ludvigu. Ludvigu, jdi se umýt. Stoj! Co vyvádíš, Ebe? To není dobrý. Když začali makat. Víš, co není dobrý, Karle? Když musíme poslouchat keci o tom, že si bereš v kuchyni proviant pro Němce. Vzal jsem si pro sebe a pro psa. Prokecne se to a naštvou se. A nejsiš naštvaný jenom ty? Ne, jen mi přijde divný, že si chodíš pro jídlo, když za tvý ubytování a stravu dobře platíme. Karle, slyšíš, co říkám? Jo, jenom koukej se... na mě, když s tebou mluvím. Mohl jsi mi říct, že posíláš kluky, Ebe. Trochu to mění situaci. To si nemyslím.
Když byli dost starý na to, aby šli do války, jsou dost starý na to, aby uklidili. Ty kluci nemají páru, o co tu jde. Ne. To jim musíš vysvětlit, je to tvoje práce. Přirostli ti snad k srdci? Ne. Víš, co udělali? Radši oni, než my. Nemůžeš mi obstarat nějaký starší a zkušenější. Sakra. Ludvigu, přestaň! Ludvigu, jsou tam dvě miny na sobě! Přestaňte pracovat, tady leží dvě miny na sobě! Wernere, přestaň pracovat! Wernere! Konečně tě mám, ty malej šmejde. Wernere, nechybej! Jsou tam dvě! Wernere! Wernere, ozvi se! Schoval ses? Wernere! Wernere, kde pak jsi? Wernere! Wernere, ozvi se! Pust mě ven. Klid. Musím ho najít. Jak si ven? Ernste, Ernste, zůstaň. Držte ho pevně. Wernere! Držte ho. A pevně, hodně pevně. Klid, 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 klid. Klid. Výborně. Teď se vyspíš. Jo, to bude dobrý. Kluci, ven. Sebastiane, ven. No. Musíš se vyspat. Klid. Lehni si. Půjdu hledat Wernera. Najdeme ho zítra ráno. Teď musíš spát. Pojď, dělej. Ne, nejdřív chci najít Wernera. Vyrazíme na pláž. Chtěl jsem ho zachránit, ale on pak někam zmizel. Musíme ho najít, nedá se nic dělat. Spí nade mnou. A já tu bez něj jednoduše v noci neusnu. Pojďte, zkusíme ho najít. Teď musíš spát. Zítra ho najdeme, ano? Zítra. Zítra? Jo, zítra. To zní dobře. A až Wernera najdeme,
Pojedu s ním do Německa a všechno znova postavíme. Já všechno postavím, protože tam jsou jenom samý ruiny. Musí se to znova postavit. Zedníci, oba jsme zedníci. Moc dobrý povolání. Pane seržante, nesmíte ho nenávidět. Nebudu. Nesmíte ho nenávidět. Tak to není. Ne, jenom lež. Uklidni se. Víte, musíš spát. Kdybyste ho znal tak jako já, určitě byste nám pomohl. Lhal jsem vám. Wilhelm to nepřežil. Já vím, seržante. Bylo to tak asi lepší. Aspoň jsme mohli dál v klidu čistit pláž. Jen tak se jednou dostaneme domů. Možná. Neboj se, nevezmu ti ho. A pomáhá ti? Zkuste si to, seržante. Ne. No tak, seržante, zkuste to. Ne. Vážně, seržante, zkuste si to. Bum! Dal mi ho můj táta. Dělal mi úplně to samý. A vždycky jsem se vyděsil. Proto ho nosím. A žije tvůj otec? Já nevím.
Sebastian. Herman. Rudolf. August. Johan. Johan. Pojď, Fridrichu. Helmute, hraješ s náma. Pojď, Helmute. Vybírám bránu. Začneme. Jo, dobře, Helmute. Jo, dělej přijde. Sržante! Tady, tady! A běž, běž! Tak se dělej! Jo, máš ho! Auguste! Sám to nezvládnu, dělej, musíš mi přihrát, když tu stojím. Ne, ty troubo! To je fotbal, ne, haze, haze, díky! Ludvíku, pojď sem. Běž. Jo. My hrajeme dál, pohyb. Kdo je to? Někdo novej. Ahoj. Hlásíme se u jednotky. Kde je seržant Rasmussen? Ten je tamhle. Můžete se hlásit mě. Jsem Ludvík. Gustav Becker. Albert Braul. Pojďte, dnes máme volno. Jak ti říkají? Tak pověz. Neboj se, pojď. Neutíkej mi. Jo, klid. Raz, dva, tři, start! Morbach překonal světový rekord. Vidíte? První gól byl senzační, ale příště vyhrajeme my. Kroze! To zase tak vážně. Tak pojď. Pojď. Ale dobrá klička. Jo, tady o to, pojď, hop. No tak skoč, vyskoč, dělej. No tak pojď, skákej. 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 Skákat z těch dun musí být úžasný. Běž. Každopádně bychom je měli prozkoumat. Jo, určitě. Příště to uděláme. Bude to bezvadný. A dáme závod v plavání.
Hojin Ludvík Hafke, zodpovědný za sedmou zónu. Správně? Ano, pane seržante. Vedl jsem záznamy a zapisoval je. Bylo zakopáno 1200 min a 1200 jsme jich našli, zneškodnili a zapsali, pane. Ale správně si to nespočítal, že ne? Pane seržante, všechno jsem pro jistotu přepočítal. Bylo zakopáno 1200 min a 1200 jsme jich taky vyhrabali. Přinezo. Tak pohyb! A jako pes v puse! Hodnej pes. Moc hodnej. Tak aport. Fofr! A rukama ne, jen pusou. Hodnej pes. Jo. Hodnej pes. Šikovnej. Moc hodnej. Sedni! Štěkej. Štěkej! Hav, seržante! Co? Hav. Nahlas. Hav! Štěkej! Hav! Nahlas! Hav! Chceš něco říct, jo? Chceš něco říct? Chceš něco říct? He? No, možná, že... Co? Pane seržante, přestaňte, prosím. Idiote! Všichni jste idioti! Mám tu bandu německých tupců, rozumíte? Všichni jste blbci! Jak teď můžu zaručit, že je pláž bezpečná? Tak mluvte! Pane seržante, přepočítáme to a ověříme, jestli čísla sedí. Jestli čísla sedí? Čemu nám teďka čísla jsou? Co? No mluv! Čemu jsou? Co? Přece... Můžeš mi zaručit, že je pláž bezpečná? Tak můžeš? Ne, pane seržante! Tak drž hubu! Jsem na vás moc hodnej. A to je ten problém. Vy jste to zneužili! Ode dneška uděláte kontrolu. Ruku v ruce a bok po boku projdete celou vyčištěnou zónu. Já musím zajistit, aby nikdo neudělal chybu. Moje chyba byla, že jsem vám věřil. S tím je teď konec. Rozuměli jste? Tak rozuměli jste mi? Ano, pane seržante! Já vám to říkal. Klidně nás mohli postavit ke zdi a postřílet. Chceš něco říct tvojí, ne? Ty se směješ? Směješ se? Připadám ti směšný? Jsem tu pro srandu! Ty se směješ, Wayne? Ne, pane seržante! Koukej na mě! Tak proč se směješ? Proč se dál směješ? Jsi chlap? Ano, seržante! Jsi voják? Ano, seržante! Tak se podle toho chovej! Je to jasný? Ano, seržante!
Ještě ti přijdu směšný? Ne, pane seržante! Tak už se seber! Chovej se jako chlap! Chce ještě někdo něco říct? Jestli ano, řekněte mi to hned. Tak fajn. Pochodem, vchod! Mějte kostrou! Pochodem, vchod! Přes celou vyčištěnou zónu! Centimetr po centimetru! Dokud si nebudem jistý! Utečeme, než tu zhebneme. Jste hluchý? To si to necháme líbit? Radši se nechám zastřelit Anglánem, než běhat tady po pláži. Musíme to tady dodělat. A pak se vrátíme domů. Seržant řekl, že odjedeme, až budeme hotoví. Jo, pan seržant. A ty myslíš, že pan seržant dodrží slovo? Jestli chceš znova podstoupit ten pochod smrti, prosím, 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 prosím. Ale mě nebudeš nařizovat, co mám dělat. Nikdo tady! A co bude s náma, až zjistí, že zdrhnul, hm? To ti nedovolím. Ty mi nemáš co dovolovat! Já odsud mizím. Zůstaneš. Tobě to ještě nedošlo, co? Nenávidí tě, stejně jako nás všechny. Dělá tohle náš milej seržant, protože nás má rád, jo? Chyťte ho! A svázat! Povídám, okamžitě ho svázte! Nechte mě! Dost! Pust! Vy vnusný hajzlové, ne! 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 Pustem mě! Bude sticha? Budeš sticha?
Karle! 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 Rychle! Kde je seržant? Kde je seržant? Pomoc, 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 pomoc! Moje dítě! Moje holčička! Pomozte mi! Pomoc! Co? Jdeme! Tak pojďte! Vstávat! Ernste, kde jsou všichni? Vzbuď se, kluku! Hej, kde jsou ostatní? Utekli? Zůstaň sedět! Jen seď! Hezky zůstaň na místě. Za chvilku tam, za tebou přijde jeden z těch kluků. Ernste! Ernste! Ahoj. Zraněná. Auweis? Tady? Znáš Wernera? Je prima brácha. Vypadá stejně jako já. Udělal bych pro něj všechno. Je to dobrý. Uzdraví se. Ernste, podej mi. Pojď, Ernste. Ernste, pojď, prosím. Ernste, vrať se. Ernste, pojď sem. Ernste. Co děláš? Ernste, pojď sem. Ernste, vrať se. Ne. Vrať se, prosím. Co děláš? Prosím, dál nechoď. Utři si ty slzy.
Opakuj. Brzo to skončí. Brzo to skončí. A vrátím se domů. A vrátím se domů. Jo. Dobrý? Jo. Jo. A přestaň brečet. Potřebuju tě. A ostatní taky. Jasný? Teď buď silný. Dokážeš to? Jo. Jo. Umím být silný. Seš silný. Jsem silný. Ještě to zopakuji. Jsem silný. Jo. A vrátím se domů. A vrátím se domů. Brzo to skončí. Děkuju. Gustave? Jo? Co budeš dělat, až se vrátíš? Spát se. Budu pořád jíst. Moje máma je nejlepší kuchařka v celém Berlíně. To dánský žrádlo už nemůžu. Tak jenom to nás musíš k sobě někdy pozvat. Až budete v Berlíně, stavte se v Oranienburský ulici. Budete vítaný. Brambory, maso a omáčka. To je paráda. Vždycky jen to nejlepší. Posadíš se? Ani ne.
Ve Skellingu potřebujeme zkušený chlapy. Jo, ale já jedu do Ringkoppingu. Tohle já vím. Nemluvím o tobě. A o kom teda? O tvých klucích. Potřebujeme je. Lidi tam umírají jako mouchy. Miny se posunuly. Velký zmatek. Chcem zkušený Němce. Rád bych ti pomohl, ale jedou domů. Slyšel jsem. Ze 14 přežili 4. Oni nejedou domů. Co to říkáš? Slíbil jsem jim, že až budou hotoví, pojedou domů. Německý vojáci, kteří jsou v Dánsku, tu zůstanou, dokud neodstraníme všechny miny. Všechny! Ebe. Já ti prosím, pust je domů. Nech je jít. Umřou tam. Chápu tě, Karle. Ale nemůžu to udělat. Rozkaz je rozkaz. Doháje, jde jen o 4 kluky. Tak teď mě dobře poslouchej. Nevím, o co tu jde. Ale jestli u nich ještě uslyším jednoho po druhým, je odprásknu. Ani jeden z nich není dobrý člověk. Ani netušíš, co mají na svědomí. Už od prvního dne mi pořád lžeš. Jsou to malí kluci. Malí kluci, kteří ze strachu volají svou mámu. Nebo když jim mina urve ruku. Jsou to Němci. A je to rozkaz. Ven trefíš? Děkujeme, Karle. Ty drž hubu. Ebe. To je všechno. Máme důvod se domnívat, že tady ve Skellingenu Němci nakladli asi 72 tisíc min. Mnohým z vás byl v minulosti dopřán luxus pracovat s detailními minovými mapami. Tady ve Skellingenu žádné takové mapy nemáme. Helmut Morbach. Pane? Rudolf Zelke. Pane? Ludwig Hafke. Pane? Sebastian Schumann. Nastupte. Rychle, dělejte. Vystupovat. Onem. Ven! Běžte tam. Na hranici je to asi půl kilometru. Pak jste v Německu. Běžte. Běžte! Thank you.
českém znění. Martin Zahálka, Jan Cina, Robert Hájek, Libor Bouček, Petr Neskusil, David Štěpán, Ondřej Havel, Radek Škvor, Robin Pařík, Jan Batěk, Pavel Dittert, Tomáš Materna, Milada Vaňkátová, Jiří Krejčí, Jiří Valšuba a další. Překlad Marta Bartošková, zvuk Michal Beringer, produkce Petr Skarke, dialogy a režie Martin Velda. Pro HBO vyrobila společnost SDI Media v roce 2017.